Jméno Mirko Hanáka je nedílně spjato s ilustracemi knih o přírodě. Jeho vynikající ilustrační tvorba získala nejedno ocenění u nás i v zahraničí. Připomeňme si četná udělení uznání v soutěži Nejlepší kniha roku nebo ze zahraničních cenů z Boloně v roce 1968. Mirko Hanák se narodil v Martině, vystudoval výtvarnou školu ve Zlíně, po osvobození absolvoval první poválečný ročník na pražské UMPRUM. Jeho tvorba se záhy soustředila na kresbu, grafiku a ilustraci. Ovládal mistrně především techniku akvarelu, který využíval k vystihnutí charakteristických znaků přírodního světa. Kombinoval barevné tahy štětce s prokresleným detailem a vytvářel obrazy plné poezie a výstižné atmosféry. Přibližoval malým i velkým divákům kouzlo přírodních tvarů rostlin, ptáků i zvířat. Mnoho krásných knih vzniklo ve spolupráci s nakladatelstvím Artia. Publikace, které vyšly v mnoha cizojazyčných mutacích, našly obdivovatele po celém světě.